Posloucháte dopolední radiožurnál. Můj dnešní host během své vojenské dráhy nazbíral výjimečné zkušenosti. Má za sebou náročné mezinárodní mise v Iráku, bývalé Jugoslávii, tak i v Afganistánu. Vycvičil řadu elitních vojáků i vojenských policistů, nejenom pro armádu České republiky. Plukovník Karel Klinovský, přezdívaný všemi v armádě Kliňák, tak vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý ráno. Mám říkat plukovník ve výslužbě? Nebo... Ne, určitě ne, a určitě ne inženýr. <laughs> Kolik let máte za sebou u armády? No, v uniformě vlastně 40 let, a mm -hmm. pak jsem tam ještě nějaký rok zůstal, vlastně když jsem uniformu sundal, takže asi, dejme tomu, že teďka, ať to nespletu, ale no 50 let. Chybí vám? Ne. Vůbec. To znamená, prostě přišla tlustá čára a dokázal jste úplně odejít a jste v klidu. Někdy to je až tak, že si říkám, že jsem měl odejít ještě dřív, jako že jsem měl odejít jako po tom svlečení uniformy a a jako člověk by měl jako vědět, kdy má odejít a mělo by to být, pokud je to na nějakým pomyslným vrcholu, tak je to asi úplně ideál. Jako. Mm -hmm. Já jsem si vědoma toho, že tady sedím s dobrým průzkumákem, který vychoval řadu vynikajících průzkumáků. Kdo byl dědek Janků? Dědek Janků, to byl člověk, který byl na čtvrtý armádě, to byly to byly dvě armády, za minulého režimu a měl na starosti hloubkový průzkum pro tu danou armádu. A vlastně po mojem příchodu do, do Vimperka, když jsem skončil vojenskou školu vysokou a když se po roce mýho působení v tom Vimperku rozhodovalo, kdo bude místo mýho kolegy Ládi Trněnýho, kdo bude velet právě ty rotě, o čemž samozřejmě se myslel, že už je dopředu rozhodnuto a hodně lidí se na to dělalo zálusk, tak právě tenhle ten dědek Janku rozhodl, že to budu já a myslím, že výraznou měrou poznamenal můj celý další život. To znamená, kdyby nebylo jeho, tak vaše vojenská kariéra by třeba nemusela úplně skončit v zahraničních misích a, a nikde jinde? Nebo tam bylo ještě nějaké osobní přispění? K... Ne, vůbec ne osobní, ale já jsem zaprvé odcházel, z armády, jako myslím, na vysoké škole. To jsem odcházel, zavolali moje rodiče a opravdu důvodem, proč jsem tam zůstal dál, byl pohled na upracovanou mámu. Jako, jo, jako racionálně jsem, kdybych jako měl odejít rozum, jako podle rozumu, tak jsem odešel za pět vteřin. S ničím jsem se neschodnul. Ne nemám rád jako falešní autority. Mm -hmm. Nemám rád buzeraci, nemám rád prostě nesmyslnosti, nemám rád prostě věci, které jsou úplně zbytečné. S ničím jsem se tam neschodnul. Hlavně v květnu, v červnu jsem prostě snivě koukal do stropu a představoval si lidi, jak stopují někde na cestě na Trump a, a horolezce prostě na teplých skalách na písku. A bylo mě z toho špatně. Hmm, ale v něčem vás ta armáda musela vzít za srdce, když jste tam potom strávil tolik let. Já jsem... Já bych to rád zmínil takhle jako veřejně, jako, protože já jsem předpokládalo se, že určitě půjdu s Petrem Pavlem, že dnešním panem prezidentem, že oba půjdeme do Prostěhova. A prost, stalo se tam něco a, a oni s náma se všema posunuli a najednou já jsem... Na promoci čet Benešov, Benešov byla šílenost, to byl pluk vyzývatel, prostě šílený, jako jo, pluk vyzývatel v té době, jako že ten pluk jako vyzýval ty ostatní a, a když to řeknu, prostě tak musel být ve všem nejlepší a, a v uvozovkách se převelovali mrtví, aby nebyli tam, že jo? a já nevím, prostě fakt šílenosti a já kdybych šel tam, tak můj konec byl asi velmi rychlý a neodvratný, buď protialkoholická nebo duševní léčebná nebo prostě nějaký další způsob odchodu, ale rozhodně by to asi nedopadlo dobře. A opravdu můj kamarád za mnou přišel a řekl, že jeho ženská, kterou prostě je, tak je z Benešova a on má jít do Imperku, jestli bychom si to nevyměnili. A moje rodiče mě vezli Trabantem 8.8.1983 do tábora na velitelství divize. Přišli jsme za takovým kapitánem do kanceláře, evidenční důstojník, plný popelníky v bajglu, 60 nějakých hrníčků od kafe, jak tam celou noc dělal. Že jo. Vešli jsme dovnitř a on říká, co po mně chcete? No, soudru kapitáne, my máme takovou žádost, jako jestli bychom si nemohli vyměnit, já jsem předurčený do Benešova a tady můj kamarád jako do Vimperka, my bychom to chtěli prohodit. Kurva, s takovou věcí mě i otravujete hned kaporánu. Vzal ty papíry, že ho přerazil razítkem, razítka, dal tam nějaký podpis a vlastně rozhodl o, naš o našem osudu. Já si myslím, že tohle se nestat, tak já v Armádě jsem pak nevydržel ani pár měsíců. Hmm. Vy jste s Petrem a Pavlem byli vlastně. Uh v té misi Unprofor, která osvobozovala francouzské vojáky, kterých bylo poměrně hodně, dostali jste za to od francouzů francouzský válečný kříž. Takže můžu taky předpokládat, že tady se mnou sedí chlap, který nejenom se podílel na nějakých operacích, ale taky může říct, že se třeba opil s prezidentem republiky. Jo, asi nejenom jednou. <laughs> opili jsme se studentsky, určitě opili jsme se vojensky. My jsme spolu byli párkrát i na Trumpu, Vylezli jsme zrovna pro vás, by to mělo být jako známý, vylezli jsme pantheonskou spáru a on, Krásný. a on, konkrét, a on konkrétně jižní kout, myslím, že se to jmenovalo, tak vylezl. A samozřejmě hrozně jsme se opili právě po ty záchraně francouzů. Prostě, to bylo prostě že jo, jako tam ani není jako v moci člověka to sebe se třást nějak normálně. Jako jo. Prostě jsme jako vojáci si sedli, my jsme byli na chatě, dali jsme si mezi sebe litrovku rumu a prostě ani jsme nemuseli mluvit. Já když teda mluvím o Petrovi, ať je mezi náma co chce, tak prostě jedno nás provází od 15 let, kdy jsme se prostě poznali, že my se umíme vyhledat očima, když Hlavně když je něco absurdního a když někdo podle nás pronese něco nesmyslného, tak on může být na druhé straně náměstí, kde je 20 000 lidí a my se během dvou vteřin najdeme očima a prostě se podíváme na sebe, oba víme, že si každý myslí to samý, co ten první. A je to taková krásná vlastnost a nepotřebujeme moc mluvit. Takže i tenkrát my jsme do ty akce jeli, jenom sami dva. Ta, ta akce vlastně pro záchranu francouzů začínala tím, že jsme jeli sami dva autem do Benkovace. Pak jsme spolu i po skončení ty akce seděli sami dva. A když to skončilo, tak jsme fakt nepotřebovali moc mluvit. Hm. Zažil jste během těch různých misí ještě něco horšího než tam? Asi jo, asi, asi v Kosovu i i v Iráku, ale už to nebylo tak osobní. Jako jo, prostě že jo, Třeba to nehrozilo bezprostředně mě, ale mým lidem, což je někdy ještě horší. Že jo, protože když člověk odpovídá pouze sám za sebe, tak je to všecko lehčí. Jako nej, nejhorší je, když z republiky odjíždíte a vlastně někde na tribuně se slibuje rodičům, že jim jejich syny přivezete zpátky živí, I dcery teda. Tiska, jo. A... A stejně tak prostě taková dvojakost. Splňte všechny úkoly a vraťte se všichni živí. Jako, jo. ve vojenském řemesle je to dvojakost, že jo, protože pro splnění úkolu a, a pro, pro to, aby člověk byl úspěšný, tak se umíralo. Že jo, a tady vám prostě staví a priori hned na počátku dvě podmínky, jako vraťte se všichni živí a vraťte nám naše syny živé a všecko splněte. Jak vy se vlastně s tím vším, co víte, teď díváte na tu válku, která se vede nedaleko našich hranic? Je to těžké? Nebo je lepší to vůbec nesledovat, když vlastně znáte ty zbraně, víte ty taktiky, strategie, víte, co se kde může stát? Pro mě je těžké sledovat každou, každou válku. Jo? A prostě všecko, no, všechno pro mě začalo tady, to novodobí dění, tak začalo Balkánem. Jo. A já jsem na tom Balkánu strávil dohromady asi dva a půl roku, protože jsem tam byl, myslím, roka půl jako v Umproforu jo, v Chorvatsku a symbolicky po našem vstupu e, do NATO, což dneska je dva dny po, po 25. výročí, tak jsem byl první velitel Český, český armády v Kosovu. Jo. A, a ten Balkán, já jsem si řekl, že že je prostě jakoby doutnající oheň přikrytý mokrým kabátem a že je jenom otázka času, kdy to, kdy to někde prohoří. Jo? A ono se to teďka děje poslední dobou. Pro mě je jako hluboce neuzavřený Irák, pro mě je neuzavřený Afganistán. Představte si, že tam necháte doslova rok života v Afganistánu, a pak vidíte v televizi, jak ten západní svět utíká, jak to tam celý nechává. Říkáte si, jako, proč, proč jsem tam byl. Že jo? A vlastně, když jste se zeptala, nevím, jak to má, ani, ani jestli by to psychologové vyjádřili, ale já to mám tak, že na počátku nebo v první půlce svého života jsem si myslel, že jsem součást něčeho velkého a vždycky jsem to jako hodnotil podle těch celků. A o jejich úspěšnosti pochybuju. Jak, jak v Jugoslávii, tak v Iráku, tak v Afganistánu. A zdá se mi, že to vždycky skončilo prostě bez, bez jasného konce. Bez toho, že by se něco vyřešilo. A že jsme dokonce vytvořili golémy Uhum. ke kterým jsme zahodili šémy, jako jo. prostě dobře víte, co jsme vytvořili v Afganistánu, co jsme vytvořili v Iráku a to byly takový zpočátku třeba jakoby chtěný děti, který měli proti někomu působit a pak se z nich stali jako anfán, který byl nechtěný děti a, a, proti těm dokonce dětem jsme pak vedli vlastní mise, takže ono to někdy postrádá logiku a člověk, nebo aspoň já jsem ve druhý půlce svého života Dospěl spíš k tomu, že jsem to začal hodnotit jako jednotlivec, jako individuum a tam si myslím, že je to úspěšnější, protože tam jsem zjistil, že se nemám za co stydět, že jsem prostě dělal, co jsem mohl, jako, že jsem se snažil přispět jako k tomu celku, jako čím jsem mohl jo? a nebylo toho málo, jako jo? byly to... Bylo to minimálně jedno rozpadlé manželství, že jo? neviděl jsem svoje děti začít chodit. jako jo? Nebyl jsem s rodičem, jako jsou ostatní. Jo? Hodně jsem toho ošidil jako v osobním životě. Já jsem to nepočítal, ale myslím, že jenom v misích jsem strávil určitě přes čtyři roky, jo? což je hrozná část života. A kolem toho byly různý kurzy, a kolem toho byly hotovosti a tak. Ale nelituju toho, ani trošku toho nelituju, protože, jak vám říkám, hodnocením sebe samýho, což teďka zní strašně nabubřele, jako individuál, tak z toho nevychází až tak špatně. Hmm. Mě jenom zajímalo, jak se díváte vlastně na tu válku na Ukrajině, když vlastně všechno víte, jestli to nějak prožíváte, nebo jestli to berete jako fakt, nebo jestli prostě někde vzadu víte, že to třeba bude trvat ještě roky. Víte, co je mi, jako je mi to líto, jako je, je mi líto teďka doufám, že mě nikdo neodsoudí, že tady nehodnotím tu nebo druhou stranu, ale mě vždycky bylo nejvíc líto lidí na zemi, jako jo, já jsem tam byl u nich, že jo, byl jsem u nich v Jugoslávii, v Afganistánu, v Iráku. Speciálně mě dojímá prostě vždycky osud prostě malých e, holčiček třeba, jo, hmm. to je takový, takové moje prokletí, protože jsem si, vždycky jsem za nima viděl, za těma malýma tvorečkama, který tam třeba prodávali korálky někde v, v Kábulu, a já jsem si představil, jaká já si čeká budoucnost. Že jo? Pak jsem si myslel, že je růžová, protože to vypadalo nadějně. Jenom, jenom prostě já jsem to prohlásil na nějakým setkání tady vojáků v Praze na fóru, že já jsem tam byl odpovědný v Afganistánu za výcvik policie celého Afganistánu. A za, za tu dobu, kdy já jsem velel, tady tomu, byl náčelník štábu tady toho prvku, tak jsme vycvičili 36 tisíc lidí. A kromě jiného, my jsme jim dávali takzvaný liter training. My jsme je učili psát, počítat a číst. A když jste viděla někde na hranici Pakistánu a Afganistánu, někde prostě v tom, v tom nejdivočejším prostředí, při ty závěrečné ceremonii, jak ten policista na tom diplomu četl ty svý rodině, jako své jméno a všechno, prostě a uměl počítat, takže jsme mu už nemuseli posílat peníze do banky a on si je uměl sám spočítat a nebyl okradnený velitelema. A hlavně 36 tisícům lidí jsme vlastně otevřeli cestu ke knihám, k internetu, ke vzdělání, vlastně jsme jim otevřeli svět komu se poštěstí jako na závěr si říct, že minimálně tohle, jako jestli to za to stálo v životě, kdyby to ostatní všechno se nepovedlo, jako a jestli z těch lidí dneska je v policii zlomek, tak ale určitě čtou a určitě prostě mají v rukách, rozumíte, knihu a podívají se třeba, se zajímají vodění přímo tam v té svojí zemi a prostě je to posunulo dál a to je strašně hezký pocit, jako vy jste po odchodu z armády ještě u armády trošičku pracoval, měl jste na starosti výcvik. To byl ten výcvik komando, o kterém se říká, že nic těžšího v armádě nemáme a že třeba to projde jenom pět lidí ročně? No, to, to byl kromě jiného i komando. že jo? Já jsem měl takový dva strašáky, jako pro, pro modrý, pro letce, to byl výcvik Siri, což je survival, evasion, resistance, escape, že jo, a jako musí to mít třeba sestřelený pilot, kdyby byl sestřelený, tak jak se má chovat v týlu nepřítele, než bude prostě třeba vyzvednutý nebo zachráněný. No a pro, pro zelený, pro, pro, pozemní jednotky to byl tady ten kurz komando, jako mě Komando je, jedno, jako já si myslím, že jsem jeden z otců, jako on, on další táta je Aleš Opata, uh -huh. že prostě a jako ten úplně první táta, pak to přišlo do Hýškova, já se cítím jako stepfather, jako, jako nevlastní táta. Ale pak jsem to já hýčkal asi dál, dá se říct, víc, než to prostě hýčkali kdekoliv jinde. Pardon, a to, že to udělá třeba jenom pět lidí z nějakého poměrně velkého počtu, to znamená, že je to tak náročné, nebo že už jsme měkký? Co, co, co vlastně všechno vlastně tam musím umět na závěr, Bohužel, abych obě prošla. Vaše, obě vaše otázky byly pravdivé. <laughs> jako, ten kurz jako byl těžký na počátku. Z počátku v hrudním ještě byl úplně jako zaměřený fyzicky. Pak začal dostávat, jako on se jmenoval kurz velitelů malých jednotek v nestandardních situacích, tak dostával fakt velitelský náboj, takový rozhodovací já jsem prostě to měl možnost srovnat třeba s Rangers s americkým, nebo, a myslím si, že tohle to bylo lepší, že ten český byl mnohem jako lepší, vypracovanější. No ale my jsme se fakt dostali do fáze, že už to téměř jako nikdo nebyl jako schopný schopen projít, ale hmm. já si myslím, že to nebylo tím kurzem samotným, ale tak jako odpovídám. Víte, my děláme všechno strašně mnohdy nepřipraveně, jako ne, nekoncepčně. A i tady ten, jako ty lidi, myslím tím teďka velitelé, museli vědět, že kdyby jim prošel voják kurzem komando, tak se jim vrátí prostě naprosto úžasný velitel, schopný, prostě flexibilní. Ale to by znamenalo, že by mu umožnili nějakou přípravu, jo? což prostě se nedělo jako v armádě. Že jo? Oni na poslední chviličku se rozhodlo, je, my máme dát čtyři lidi do kurzu komando, tak tam půjdeš ty, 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 ty. Ty umíš Nejstra... běhat, tak ty běješ, Nejstra... Nejstrašnější je někoho tam poslat na sílu. Jako hmm. Takže prostě, prostě ty lidi tam mnohdy přišli s tím, že tam, že tam nechtěli být. A pak vznikl fenomén, který třeba, když jste dneska načla náš vztah s Petrem Pavlem, že jo? a naš, naši odvěkou rivalitu, jako soutěživost, ale takovou správnou. Já prostě, kdyby jsem na Gimplu nebo na vysoké škole mě chyběla noha od kotníku dole, tak já to nedám najevo, protože bych nemohl přiběhnout za Petrem Pavlem. Prostě a nikomu bych se nevymlouval, že mě chybí noha od kotníku dole, ale dneska oni prostě ty lidi po jednom dni výcviku prohlásejí, že ztratili motivaci. To je, jako, to je paráda úplně. Jako, jo, to, to se to se fakt děje. Jako, já jsem ztratil motivaci a to je důvod toho, abych odešel hnedka zpátky domů, do posádky. Takže, když jsme teda u kurzu komando, myslím si, že se začalo dít to, že se začal ten kurz ohýbat směrem k těm vojákům, což se nemělo nikdy stát. Hmm. A to je můj osobní názor, nemusí být pravdou, ale Plukovník Karel Klinovský po odchodu z armády si uvolnil ruce a vyrazil na takzvanou CDT, neboli Continental Divide Trail, to je poměrně náročná cesta z Nového Mexika do Kanady, která měří od 4300 až do 5000 kilometrů, prochází národními parky, jde přes stolové hory, kaniony, člověk potká poušť, sníh, divoké řeky, tundru, chřestýše tarantule, asi i medvěda. Proč jste si vybral to nejtěžší, co v Americe je? Ono asi nejenom v Americe, já si myslím, že na světě. <laughs> Nic ale, horšího není, jo. <laughs> ale jako úplně počátek je k 50 nám jsem dostal knížku nejkrásnější dobrodružné treky světa od svého odstřelovače. A tam byl Continental Divide Trail tehdy fakt v plenkách. Jo. Já nevím, bylo asi necelý dvě třetiny, ho byly vůbec vyznačený. A dělalo to 9 až 14 lidí za rok, jsem tam někde čet. Jo? A mně se to stalo takým jako snem. A po odchodu z armády, a na vás, to jsem ještě vlastně byl v armádě, to ještě jsem jako dělal pro armádu jako občanský zaměstnanec, tak jsem poprosil své nadřízené až úplně nahoru k Aleši Opatovi, jestli by mě dali půl roku neplaceného volna, jestli by to vůbec šlo. A, a, začal jsem se připravovat na Continental Divide Trail. Jako bylo to hodně klukovský. Bylo to snílkovský. Jako jo. Prostě přesto, že jsem celý život strávil u speciálních jednotek, u jednotek hloubkového průzkumu. Myslím, že málo kdo strávil v lese a prostě jako, jako, bez nějakých prostředků fakt tolik, co jsme museli strávit my, jako než přišli nějaký nový materiály, goretexy a bůh ví co. Ale já jsem to prostě pojal. Tady byli dva lidi, kteří to šli. Petr Kosek, který šel všechny tři americké traily, Jakub Čech, což je svým způsobem jeden z vašich kolegů, zvukař. Je to známý, že jo. A já jsem prostě od nich okopíroval. V jakých šli botách, v jakých šli trenkách, jakou si koupili bundu a, a, prostě jsem si koupil špatný boty. Takže jsem si hned prvních pět dnů v Novém Mexiku úplně skalpoval nohy, ale prostě bez kůže jsem měl nohy. Takže to vypadalo, že první týden odjedu, ale odjedu v leže, prostě, že ani nedojdu na letiště. Jo. A navíc v Americe napadlo nejvíc sněhu za 30, prej až 40 let. No a jako já jsem že jo, volal třeba Petru Koskovi do republiky a říkal mu, Petře, tady jsou lidi, kteří to jako přeskakujou, že se pak vrátí. A ten těžký úsek, který teďka je těžko schůdný, tak Tak, pak ho se něho, tak, ho, tak ho potom půjdou znova a jako, oni, oni jako skáčou. A Petr Čech mi říká ale já jestli to můžu říct, jo, a Petrček říká, kurva, kliňáku, ty nejsi žába, ty seš sru hiker, a to je, to je hajk, ty máš jít sru na sever, prostě se rozhodl, že půjdeš z jihu na sever, tak běž. A já jsem se drápal hrozně, pak jsem zjistil, že už vlastně v té skupině, která zůstala z původních, dejme tomu 600 lidí, zůstalo nějakých 30 na trailu, a že už jsem úplně na chvostu, jako, že už všichni ostatní jako zmizeli a tam se někde motám já, prostě Uh, už vlastně tlačený vízem počasím, bůh víčím, že jo. pak jsem, já jsem dostal takovou, to je úhroza hlavně atletů, skokanů a sprintérů, zánět o kostice, že jo. A, a já jsem prostě s tím šel a zpočátku jsem sněd naše růžový štěstíčko, že jo, prostě ze speciálních sil, tak jsem sněd jeden, že jo, prostě pak jsem sněd dva, a pak jsem klidně sněd za den 15. Do toho jsem si dal jiný patláky a takhle. Takže já jsem prostě šel na hrozným množství prášků. Prostě ta bolest jinak nešla překonat. No a skončil jsem v nemocnici na kapačkách někde v, jo, v, v Kolorédu. A tam to zase vypadalo, že prostě znova skončím už po druhý. A tak jsem jako dětem řekl, aby mě koupili letenku z pátek. Pátky a. Ale řekl jsem, že to ještě zkusím a druhý den jsem prostě vyšel a v tom lese mě chytnul ten trekařský pocit, tam bylo všecko krásný. Jasne. Tak jsem zavolal dětem prostě, aby ten lístek jako zrušili a asi za 6 hodin jsem se dostal do příšerného sněhu, prostě úplně jsem byl vyřízený. Po tom ležení těch asi čtyři týdny na těch kapačkách a v té nemocnici a tak, tak jsem zjistil, že dál nemůžu. Tak jsem volal dětem, aby mě koupili letenku a tentokrát děti mě poslali do patřičných míst. A já jsem fakt druhý den šel znova na stop ve Wolf Creek Passu a prostě jsem se objevil za dva dny v Krídu, kam jsem měl jít 6 dnů, prostě tím sněhem a takhle. A oni říkali, odkud jdete? Já říkám, z Wolf Creek Passu. Není možná. A oni říkají, no to, to ne, jak, kdy jste vyšel? Já říkám, no předevčírem. A oni, tak to si děláte srandu. Tak zavolali Polákům, který mě tam vezli jako do toho Wolf Creek Tím potvrdili, že jsem tam fakt šel. No a pak to začalo. Pak to začalo. Fakt já nemám jiný název, než začal se, se šup nahoru. Protože já jsem vlastně v krídu jsem přespal. Já nevím, kolik má krýt, teďka z hlavy si vám to nepovím, ale prostě Druhý den jsem z toho krídu vyšel až na St. Louis Peak, což byla první americká 14 000 -ovka. Tak najednou prostě jsem se... Z... 14 000 feetů, to znamená jsme v kolika? 4 000, 4, 000 metrů. 4 260, hmm. dejme tomu. A prostě z nemocnice jsem se vyškrábal na jednu z 90, nevím, asi 6 amerických 14 000 -ověk. A pak to začal být fičák. Štěstí bylo, že že on hodně sněhu slezlo, ale všude byli, já jsem to nazýval, jako, nebo já jsem si to sám nazval bílý hadi a, a, když to promítám třeba snímky z toho, tak všude ty hadi ležejí. Některý had má kilometra půl a je vysoký 15 metrů a nedá se přelíst, musí to obít, obejít. To Takže jsou sněhové jazyky zbytky v podstatě. těch převisů sněhových, všude byli bílý hadi. A došel jsem do slajdy, a v Solajdě jsem strávil asi dvě noci, a ze Solajdy jsem šel na Twin Lakes. A to prostě, to jsem šel asi pět nebo šest nocí. Pořád jsem, nikdy jsem nešel pod 3500, a kolem mě byla rozkvetlá boží botanická zahrada. Miliony kitek, prostě miliony tak a, kytek. a Teď já teda využiju toho, že tady je člověk, do kterého by to možná nikdo neřekl, ale který kitky zná. Znáte je tady, tady v těch našich poměrech určitě jako dobře. Věděl jste, na co se tam koukáte? Jo, víte, co to je. A co tam bylo? Ty samý, co u nás, akorát se jmenují to druhý, to, já nevím, jak to je, já nejsem botanik, ale prostě je smetanka. U nás roste lékařská, tak tam třeba roste mexická, to jsem si asi vymyslel. Že? Jo. Ale prostě jsou tam stejné kitky, jsou tam dokonce stejné orchideje, jsou tam stejné, prostě mraky stejných kitek. Já, když jsem v Novém Mexiku, v kanionu Hila, že jo, prostě zase ikonický. Já jsem tam si vezl z republiky, z České republiky do Ameriky jsem vezl pravej apačský tabák a tam jsem si v noci, když byl úplně k vylez na skálu a prostě jsem se spojoval s Jeronymem, že jo, protože jsem byl na místě, kde on byl, že jo, tak jsem prostě kouřil pravej apačský tabák a spojoval jsem se s Jeronymem. A tam jsem na dně toho kanonu, kanionu uvařil američanům z máty a oni mě okamžitě brali jako dalšího šamana, jo, protože oni, oni když viděli, že jsem utrhal nějaký listy a udělal z toho čaj a to jsem jim dal a ono to chutnalo dobře, tak mě měli fakt minimálně za hlavního šamana Siuxu pro jednu pětinu Spojených států. A, a fakt jsem ty kitky znal a já na svých výstavách a měl jsem některé výstavy o kitkách, třeba nějaký orchideje nebo nebo jako makro, měl jsem jako zvětšeniny částí našich orchidej českých a slovenských, tak jsem tam fakt někde si napsal moto, že kitky jsou, jako když znáte kitky, tak jak kdybyste znala známí lidi. Když jdete polouce a neznáte ani jednu kitku, tak jdete po Václaváku, kde fakt neznáte ani jednoho člověka. A když jdete polouce, kde znáte každou kitku, která tam je, tak se vám stane něco, co se nemůže nikomu stát, že jdete po Václaváku, na kterým každý ho znáte, hmm. což je utopie. jo? Co vám dali ty tisíce kilometrů na cestě? Strašně moc. Jako, a to říkám odpovědně. Já měl spousty času nad tím přemýšlet. Dělám teďka přednášky. Já jsem to nedošel, že jo, k tomu se asi dostanem, ale to nic neznamená. Prostě pro mě to, já jsem to došel. Jako já, já ani nemám chuť teďka to dojít jako section hiker. já, já určitě tam pojedu do Ameriky, ale když jsem tam byl dva roky potom, tak jsem šel znova kolory do trail, který mě bylo zabráněno jít kvůli sněhu, že jo? A jako já jsem, já už jsem měl po skončení své vojenské kariéry dost eh, podivný hodnotový žebříček. Jako ty mise a to, co jsem viděl všechny ty atrocity v životě a strádání lidí a jejich prostě vděčnost za to, že je, se fakt probouzejí do nového rána a že večer si můžou říct, že dali něco dětem, že měli dětem co dát jíst, tak prostě mě to hodně můj žebříček jako pozměnilo, zestručnilo, ale tak nějak hezky a některé věci, nad kterými se tady běduje, tak mě prostě připadají naprosto, naprosto jako úplně šílený, že prostě zdražejí pivo o 90 nebo já nevím, co se stane, Zdraž, jednu linku autobusu. A tam, já to mám v sobě, že jo? já jsem, já jsem, když se mě někdo ptá, kde, kde jsem se chtěl narodit, že jo? tak někdo říká, já bych chtěl být princ, nevím kde, někdo chce být faraon, někdo chce být princezna, já jsem chtěl být někdy kolem 1490 na palubě 30-metrového škunéru prostě a, a být v bouřce, kde jsou 40-metrové vlny, a prostě přesvědčovat lidi, že před náma to nekončí a nespadne se do pekla, a že zkusíme ještě dva dny, a zkusíme ještě třetí den, a že už by to něco mělo být. A to, tam jsem se vždycky viděl. A tady Alpy jsou krásné. Je, je spousta hezkých hor v Evropě, ale v noci se setmí a všude kolem vás vidíte rozsvícené vesnice, vidíte prostě horské chaty. Ten pocit, teďka se na mě může každý zlobit, nebo kdo chce zlobit, ale ten už zažijete jenom tady v těch místech, jako je třeba Amerika. Jo? Bejt sám a kolem sebe nemít Kanada. desítky, nebo Kanada, nebo prostě někde v Ázii. I, i, i Kalahari. Já jsem dvakrát přijel Kalahari prostě jedním autem, což se nesmí. Že jo? Měl jsem tam 17 tou dceru a auto se nám podělalo. Ale to jsou, víte, jako tady ty, tady ty místa, na kde si prostě řeknete, že to je jedno z nejosamělejších míst na světě, jako třeba jen Kubu Island v Botswaně, kam já rád jezdím, nebo tady ta Amerika. Tam, jestli můžu teda ještě to dopovědět, ne, tam si to. zažijete, to je jediný, kde zažijete v přímém přenose souboj hlavy s tělem něco jako Jack London v tuláku po hvězdách, po hvězdách. když se odpoutal od toho spoutaného těla, odpoutal se od spoutaného těla a vlastně se viděl, jak lítal, tak viděl to zbídačené tělo a prolítával těma svýma předchozíma životama, tak tady je to stejný. Prostě tady se ráno probudíte a víte prokazatelně, že máte horečku přes 40, klepete se, rty máte popraskaný. A teďka prostě ta hlava říká tomu tělu, jako to je fantastický, co si na mě připravilo, ale je to úplně zbytečný. Já nemám jednu podělanou tabletku, já nemám nic. Jako jo. Můžu si tady lehnout a jako spokojně umřít, jo, ale to, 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 je, to je k ničemu. Že jo. Ale já jdu. Ale a za deset minut nemáte horečku nemáte popraskaný rty, nemá, ne, netřesete se. A to se dá udělat i s fyzickou bolestí, jo? že prostě si podvrtnete koleno, kotník a že takhle, to tím rozhovorem, kde hlava zatracuje tělo a jeho pozemský bolesti, tak to zaženete a jdete prostě. Samozřejmě, když se pak vrátíte zpátky, tak to tělo, to ty hlavě vrátí. A jako <laughs> to, nepo, to nepochybně. Když má člověk takových zhruba 17 věcí, které v průběhu několika měsíců pořád bere do ruky. Jaké to je, jak když se potom vrátí do bytu, kde normálně žije? Už jenom ty věci jsou, jako, já nevím kolik, a 19. Víš, to typá dobře. Já, myslím, jo, vždy, já jsem si kolik, tak vás. typovala mezi 17 já a 20. Já myslím jo. 19. A prostě mě bylo zatěžko vyhodit boty. Prochozené boty, že já jsem prošel, myslím, čtyři páry bot. A já jsem nad ním přemýšlel, jestli si je mám poslat domů. Že? Protože jako já jsem, já jsem, jak jsem si odřel ty nohy do krve, tak jsem, se, tak jsem si koupil v tom prvním městečku v Novém Mexiku za 3,50 dolary větnamský takový, nazov, takový ty gumový trepky. Jo. A oni mě vlastně zachránili. Když jsem si pak vždycky sundal boty jo, a ponožky a vlesl jsem do těch trepek a já jsem ty trepky ztratil ve Wyomingu a já jsem se přes šílený kopce pro ně vrátil. Asi čtyři hodiny chůze a nenašel jsem je. Normálně mě bylo do pláče a, a snil jsem prostě o těch... Já myslím, že by jsem se nevrátil pro dítě, pro ženu. Jako, ne, ne, ale, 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 ne, ne, ale, ale, to je To zaháním, <laughs> to zaháním jako do, do, extrému, ale jako, aby, aby, to... Ví, já jsem ty trepky... Já jsem si myslel, že se, že se zroutí svět. Tak jsem si koupil nový a mám je do dneška. Teď jsem si, já jsem se kvůli těm trepkám tisíckrát malém zabil. Oni už nemají žádný dezen. Teď v Africe jsem na, na, na jezeře v Etiopii sebou říznul prostě a šíleně na tom, na tom bahínku. Spadnul jsem na záchodě ze schodu jako jo, a mě je zatěžko vyhodit. A teď když prostě jste se ptala, že přijedete domů. Já už, když jsem jel domů a seděl jsem v autobuse a projížděl jsem obydlenýma oblastma, tak koukáte zasněně přes sklo autobusu a říkáte si to je krásné místo, tam by se dobře spalo. Protože mezi pátou sedmou si člověk vybírá, kde bude spát, že? Na benzínových pumpách jsem se okamžitě díval, jestli mají jelou heat, že jo? to je ta nemrzka, kterou my používáme do vařičů. A, a přijel jsem domů a já musím upozornit, že já bydlím v bytě 1 plus 1. To, bohužel už se tam nevejde nic. Já teďka jsem si přivez nějaký masky a už je není kam dát, protože všude vysejí masky. Když je bouška, tak na mě koukají ty prázdné důlky. Já mám jednu z největších asi sbírek afrických masek, co tady jsou, ale i tak si v tom bytě sednete a teďka nevěřícně koukáte, chlap rozvedený v bytě jedna plus jedna, co za hovadiny jste si do toho bytu přinesla. Prostě jako jo. že mám pekárnu na chleba, kterou jsem od počátku, co jsem mi koupila, nutně jsem mi potřeboval, tak jsem nikdy na ní nepek. Jo. Mám ne jeden mixer, mám tři, a zase ty dva mám, protože mě je líto vyhodit. Jo. A teďka si prohlížíte, jediný, co mě nemrzí, já v tom bytě jedna plus jedna mám čtyři knihovny. Jo, a, a, to je jediné, co tam asi by mělo zůstat a zbytek by měl vlítnout prostě ven balkonem, prostě, protože to je, to je další přínos toho treku, že vám ukáže, jak strašně jsme se odtrhli od toho původního života, od přírody, jak strašně málo potřebujeme, jak to hrozně na nás léčivě pro naši fyzickou i duševní stránku působí. Jako jak strašně, my nepotřebujeme prášky, nepotřebujeme nic. My bychom se měli vrátit do přírody a vyléčili bychom dvě třetiny svých nemocí okamžitě. A je tam pět povinností. A to je, co budete jíst, co budete pít, kde budete spát, kde budete čurat a kde budete vykonávat velkou potřebu. A nic z toho není důležitý teď hned. Protože když se nenapiju z toho potoka, tak se napiju z jiného potoka. Pokud to teda není zrovna poušť v Nové Mexiku, kde prostě, když se tady z toho potoka nenapiju, on tam teda žádný potoky nebyly, ale byly tam hnusoby, prostě, že jsem se nám přetlačoval s krávama u těch žlabů, že jo, kde byla nějaký ty zelený zřasy v tom. Ale zase, kde, když se nenajím teď, já, já kromě jiného dělám ve svém životě půsty. A nejdelší můj půst byl 21 dnů, když jsem pil jenom vodu. A mezi tím jsem skákal, padákem v noci, prostě lesem na skály, běhal jsem. Takže když mě řekl američan, ty brďo, ski, oni mě říkali ski, to víte proč? Protože ne. oni neumějí vyslovit příjmení Klinovský. Že jo? A Takže mě říkali ski a každý má svůj nickname, trail name. Přes dívku, jasně. Ale tu většinou lidi dostanou. A já jsem si ji pítomec vymyslel. Že? Já jsem si sám dal, no nevymyslel, já, mě ji vymysleli vojáci, ale já jsem si ji dal do toho, do ty Ameriky. A to je Lubricated Fox. Liška <laughs> <Jo, takže> prostě... <laughs> mazaná, překládám do no <laughs> češtiny. <laughs> ale když jsem řekl chlapovi, který jako se zeptal, jestli tam vedle mě je místo, že jo, já jsem mu řekl, že jo. A on se ke mně přitulil a pak se mě zeptal na přezdívku, já jsem mu řekl, že jsem lubricated fox. Tak, se tak zase odtulil. Tak no, jestli se nemá odtulit. No. Ne, ale zkrátíme to, prostě nepotřebujeme toho tolik. Že? Ne, ne vy to víte. Parchantěli jsme, jsme dobře, nepotřebujeme toho tolik. A taky dobře víte, proč se na to ptáte. Jako, hmm. Ale já na přednáškách říkám, že tady máme strašnou krásu. Na, na Slovensku jsou hezký treky, že jo, a je tam prostě chodník hrdinou SNP a a on se dá prodloužit, a tam je, taková, je takový úsek vlastně z nejvýchodnější vesnice Československa a dneska Slovenska, jmenuje se Nová Sedlica. Tak vylezete na Kremenec, to je hora v rohu na hranicích Polska, Ukrajiny a Slovenska, a z ní můžete jít. poloninama má tři dny a tři noci spát ve výšce nad tisíc metrů nad mořský výšce už bytovů z první světové války, na který jsou pořbený Němci, Rusy, Rakušani, že jo? prostě navíc to je jediný místo v Evropě, kde můžete potkat zubra, vlka a medvěda. Já je tam všechny tři potkal. Prostě koráno jako vstanete, uděláte prvních deset kroků a pěšinkou, zarosenou pěšinkou, tou trávou, jak se takhle ohejbá na pěšinku, tak proti vám běží dva vlci. A jak mají skloněné hlavy, tak na poslední chviličku si vás všimnou tři, čtyři metry od vás a odskočej. A vlakem, dokonce pendolinem, myslím se jezdí do Košic, a pak nějakýma autobusama. To každýho stojí úplný prd, jako jo. A říkám, nejezděte do Ameriky, jako nejezděte, já nevím kam, jak daleko, jo, na Antarktidu a podobně. Ale jeďte tam a zkuste si, co to je, bejt sám a bejt tři dny, tři dny v, jako v, v ty přírodě, z který pocházíme. Plukovník Karel Klinovský dneska byl mým hostem. Děkuji za všechny ty vzkazy, za zcela zásadní věty. Přeju šťastné cesty, Karle, a ať se vám daří. Děkuji moc. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den. Ať se dneska daří i vám.